Ale nemusíte, že to si... Zvíte, milí. Zastavujeme. Hledáme řešení. Nevíte, reportéři, stojíme. Reportéři. Elektrobordu ultratenký smart televizor Samsung za 12 999 a tablet Samsung s velkou uhlopříčkou za 6 499. Platí tento týden. Elektrobord, svět nabitý elektrem. Také máte své plány? Rádi je poznáme. Osobní půjčka CTLN má vždy to nejlepší řešení. A navíc se přizpůsobí vašemu životnímu stylu. Počítejte s námi nulové poplatky a nízká splátka. 150 000 korun již za 2900 korun měsíčně. Volejte 844 004 004 nebo žádejte online. 40 až 80% na všechno. To je masakr. Tati, koupil jsem ti auto. To je masakr. Co jde? Mám chvíli. Máte tam, to je stole vás. Slušný, seďte. Tak čo, dáme si bojličku. Naša vodka. Za naše. To je účet a trvalé příkazy pana Kozánka? Ano. Výborně, dovolení. Budete člověče. Pan Kozák přichází k nám. Ale jak Kozák? Snad pan Kozák. Ale Kozák mi vůbec nic neřekl. Pan Kozák vám vůbec nic říkat nemusí. Stačí, že to řekl mě. To ne. Tohle to vám neprojde, protože já tady nejsem. Převedeme k nám váš účet z vaší staré banky. Všechno papírování vyřídíme za vás. Jste z něj můžete. Banku můžete mít rádi. Najdi svoji studentskou lásku. Zamiluj se do maliny, černého rybízu nebo jablka z limitované edice Studentská pečeť. Poslední tabulí začíná zrcadlové sousoší. Žlutá 22. Univerzální místač. A nyní se dočtení salámu, dělám vstupě. Máme pro vás lepší výzvy. Máme neomezené SMS-ky firma. Ten Robert, všechno naše značky. Bohatý bujon. Se to pečeně vybrané přísady. Paní konzervanty. Bohatý bujon se vaše školní domácí pomalu na mírné ohni. Poctivý základ bohatá chuť. Knorr, váš školíno. Pro výraznou masovou chuť guláše. Bohatý bujon na guláš. Zlatá horečka stoupá, stupeček